spíš bylo to pro nás trošku výhoda v tom, že ten zájem o ty české hokejisty v té době byl a začal být, nebo byl takový ten exodus těch hráčů, vím, že tam odešlo jen ten rok dokonce asi 10 nebo možná více hráčů. Takže spíš pro nás byla taková šance se projevit zahraničí nebo angažovat se jinde než v Česku, protože v té době do Německa to bylo složité, tam spíš preferovali Kanaďany, že Češi tam nebyli moc oblíbení a tak ta destinace finská se nabídla a myslím si, že tam nebyly špatné podmínky, hokej byl dobrý, myslím si, že i život kolem toho hokeje, že byl velice příjemný a co se bavím s klukama, tak pro mnoha to bylo, dá se říct, velice příjemné z hlediska tady těch poměrů životních a i hokejových, takže já si myslím, že to angažmá globálně bylo velice příjemné a velice dobré zkušenosti nejenom z oblasti hokeje, ale i z oblasti toho života v Finsku.